prezentaci. Společnost Vestra je součástí skupiny firem Marius Petersen Group, která podniká v oblasti nakládání s odpady na území celé České republiky zhruba v 60 okresech. Tato skupina firem podniká formou i společných podniků s městy, kdy města jsou podílníky nebo akcionáři těchto společností. Firmy skupiny Marius Petersen Group podnikají a koordinují svoji činnost také ve spolupráci s orgány státní správy a samosprávy. Ve Zlínském kraji můžu uvést pár příkladů, kdy tyto firmy, které vidíte na tom obrázku, podnikají v oblasti nakládání s odpady a poskytování technických služeb na území Zlínského kraje. Je to teda jedna firma Vestra, kterou tady reprezentuji já jako oznamovatele, pak to jsou pobočky Otrokovice, technické služby v Lesky Meziříčí, odpady třídní recyklace Uherské Hradiště. Nyní k našemu záměru. Naším záměrem je rekonstruovat a modernizovat současnou starou spalovnu odpadu v Krupěně na nové zařízení pro plnohodnotné využití energie ze spalovaného odpadu. Veškeré vlastně činnosti a veškerý náš investiční záměr je rekonstruovat a modernizovat tak, aby ten provoz byl plnohodnotný, bezpečný a zajišťoval plnohodnotné